falar na cama. Ah, já? Eu também nabavím faraná, tady bažím Pavola. Tady nic není, ale tady milion lidí volat. Ať se nic neděje, ty vole. No hlavně se můžem zajebat, že jo? Někdo odebe tady, nebo se odebávají, vole. A ještě nějaký skam. No proč do piči nevypnou zbraně, ty kokoti? To je, aha. Já se nevím, někdo nakl prasě, kámo. Oh, a, mě to nabalo. Mě to taky vzalo. A počkej, že by? Kámo, kde jste? Jsi taky? Jo, já žiju. Kde to jsme? Oh, no. OK. What the fuck? Ne, oh. Halo! Já se nechtím! Go, go in! Jaká retuša? What? Oh. Oh! Kde to jsme? What? What the fuck? Kompa nás střílí! Au! Au! Já padám dolů, já jsem dead. Co to je? Bomba. What, já žiju. Tam je něco za týho, běžte pro to. Jo, tam, no, what the fuck. Kamo, co se děje? Vem ty to zlatý. Čas, ber čas. Neber čas. Hlavně dej to, no, tady dolů, počkej. What? Zase mám čas. Tady! Ten Ixius! Taky zlatý! Vem to, co se stalo, vem to! Co se to děje, kámo? To je na čas, musíme tady být co nejdýl, vemte čas? Berte čas, takový ty orby malý. No já to hledám, tohle. To zlatý vemte nejlíp. Čas, ty kurva. Kámo! Dobrý, to je pičovina, tohle. Přízní svině pojebaná. Pochází nám čas. Jak se to zlatý? Vidíš, nám se upgradeou nějaký věcičky. O, jedu pro to zlatý. Pojď sem. To je asi něco, co jenom v publiku tohle. A to fajtíš, aby ses dostal pro ten loot? Tady. Jestli to chápu. O, spas! Můžeš to snad otevřít? Jo, však to otvírej! Počkej. What? To nebyl ten event, ale... Vy jste do Believe. Believe? Jaká byla, vole? Ale, to jo, já vím, to je nový update. A to je, že se přidali do publiku tady tyhle UFA. A ty tam musíš nazbírat co nejvíc těch hvězd. A když nazbíráš co nejvíc těch hvězd, tady jako v tom malém game modu, co jsme hráli, nebo ho vyhraješ, tak dostaneš přístup k tomu lootu, co je vevnitř tý toho UFA. A tam jsou prostě god chesty. Jo. Ale to je jenom v publiku. Takže je to vlastně úplná sračka, co jste teďka dělali. Jo. No, jako já jsem se, že už to je třeba něco tady ven, no. Dobrý, ale můžeš vyhrát publiky, no. No ale já jdu, vole. Ale nemám náboj akorát. A dostám veky, já dostám veky! Já dostám veky v publiku, jak cítnu. Já vloženě chcípnu, ale... Cracklaj. Pojď sem ty žumpa. Bye bye. Dead. Tam už jste
co je. Aaaa, pomoc, kam se je na hit. Nice. Teď nemám já. Vole, já si myslel, že už je to nějaký cool life event, zase hrajem. Já taky, vole. A to je docela dobrý, to máš teď godnou v public obrázka. A mě baví tady poslouchat ty songy. Vidíte, že vlastně ve tři, vole, ten, ve tři do světy, jako, chtěli za ten update, jo? Ne, tam tady měl nějaký koncert. Aha, počkej! Co? Když lívnete hru, tak sami něco, počkej. Ne, to není nic dobrý. Tak je ten summer event, tyčo. Já jsem taky myslel, no. Kapsa jde u mě full trio, by the way, jo? Já jsem na moje tam. On má taku, já jsem dead. Nejsem. Jsem dead. Dva jsou dead, to je last. To mě prostě dojebe, kámo, ty pičo. Dobrý, už je. Mám čas si, než jim moc jedat. To je tam jsou všichni na ty. Odpad. Počkej, oni mají všichni ten loot jako, mám mě kartu. A jo. Bude ten event. Kam mám plý hovno. Dáváš mi to dává, ale. Mám plý hovno a dal jsem mu brutální hovno. A ten loot. Už jsem neměl matrona. Ne, taky nemám, vole. Ty pičo. Oh my god. Kde jsi? Oh my god. To je nějaká special slepice, vole. Počkej. Váš. Ono má... Jo, jo, kapři, počkej, nezabijej. Bo já nevím, jak to funguje. Ono má to ve třelce. A jo. Když se žereš, tak ti to dá papričku hobrok a nemůžeš dostat headshot snipe. OK, zastřelí. Ej, ty. A si to nevypadlo, vole. Fajn. Ale když to sežereš, to, ne, to je by the way if arena, myslím. Tak ti to dá hop rock, efekt, paprička efekt a nemůžeš dostat headshot snipe. Když to dá do hlavy tolik jako do těla prostě. To zmenší palici. Ne, prostě ti to nedá. Máš pet? Vidím tapky. No, to to má další zvíře. To zajebal. Au. To zajebal. Ježíš, jakou hlasovku dáš, super, to nebyl life event. Kapsi, vole, on mě dává veky. Já. Jo, jako já. DK dostává, DK. Jo. Tam strhá. Ježíš, to je pse, díku. No, to je dobré, jen máš ty pičo. Kamo, kde jsi viděl, kde jsem držel myš, já jsem držel myš, kamo, tady. Je úplně skraček, no. Au. Dej mě tady tu mrtku, vole. Zase jsem to zajebal, milé. Mám nic nabitý. Mám dva PLD. Dva jenom asi 1500. Jsem takzvaně na úsporný... Kamo! Jsem takzvaně na úsporný módu. Já do píči. Já to dám do vola. Skrr! Free. Ale máte na těch hrdinkách takový šedý, vole, pruhy. Co to nemůžeš mít furt bílý, že jo? No, já nevím, já jsem viděl kámo měř, že když hrajou potítko, že to mají moje furt bílý. Kámo, to co je? Že nějaký ten odstíny nejde tam dát podle mě. Kámo, kam si to jak tady vypadá, to je obří. A já nemůžu přistát, ale jak cítnu. A to budeš vyletět nějak. Jo. Aha. To je dobré. Kde je ten druhej? Tam je vzadu. Ty pičo, to je pusy. To jak hraje, kámo. Kam letí? Mu zajebalo, ne? Týpek odhovan, jdu k tobě. Kámo, tady je pod fajtí. Jedka. Dej to sem. Tak plače. On jeden skočil dolů, vole, já jsem mu nechal jedno. On prostě jim to naskočil.
Kam to je úplně obří kurva ta loď. Se nezdá ze spodu. A letí na hru. Jumpex. To dva. A ten druhý jak jde? Ten druhý někam letěl. A ty tam. A my jsme v zóně. Já nevidím. Letí teďka u mě. Já vidím, vidím. Na mě ho můžeš střílet. Jako... Plánuje jít dolů. V zóně tamhle. Já se zaboxuju radši, vole. Bílý. Ale se bílý. Musíš dát do toho stromu. On je v tom stromu, ne? Je tady zatím. Někdo. A tady je jiný, podle mě. A on má toho mozkomra, vole, na sobě. Chudák nemůže pehnout, vole. Počkej, měl je u sebe? Ne. Ale neměl. Kurva, jak to? Nevím, jak je vzít. Je to tam do toho křoví. Jo, to je on. Čum. Tam vpravo je. Tak on je na tom stromě někde, vole. Jo, je tam. Čum. To je tady viníček, bro. Tak life je asi skrnul, ty. GG.